a je tu rekapitulace vylosovaných čísel Sportky a Šance. Dnes, 12. prosince, byla za přítomnosti státního dozoru Antáře vylosována tato čísla. Sportka, první tah. 16, 18, 25, 26, 33, 46 a dodatkové číslo 17. Sportka, druhý tah. 14, 15, 17, 19, 33, 43 a dodatkové číslo 44. Hra Šance 938, 518. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Šťastným výhercům blahopřejeme. A já ještě připomenu, že v super jackpotu Sportky s prémií je právě 225 milionů 200 tisíc korun. A již tento pátek se můžete těšit na mimořádné losování Sportky. Hezký večer.